O málo kterém autě můžete říct, že s ním pojedete na plný plyn, protože většinou vaše auto jezdí na benzín anebo naftu. Ale toto Audi A3 s označením G-tron jezdí na CNG. A to tedy znamená, že s ním můžete jet na plný plyn. No a abychom byli doslovní, tak zkusíme zjistit, kolik auto ujede na plnou nádrž. Takže jdeme natankovat. Tiskové materiály je třeba brát s rezervou, proto jsem si naplánoval výlet, který je o něco kratší. Pojedeme se podívat tam, kde se tato auta dělají. A to do Ingolštatu, což je nějakých 370 km. A zjistíme taky, na kolik nás ta cesta vyjde. Aby ta cesta byla zajímavější, moji kameramani pojedou v českém snu v Škodě Octavii TDI. Uvidíme, koho ta cesta vyjde levněji. Celý tenhle test bych rád pojal z praktického hlediska. Nechci tajtrvíkovat před autem a popisovat vám každý detail. To by bylo jako z filmu Vrchní prchní. Říkat, že stěrače stírají, to přeci nemusím, to vidíte sami. Navíc každému se líbí něco jiného. Spíš bych vám rád řekl svůj dojem z řízení, jak se cítím v interiéru a nějaké ty praktické věci, protože dnes ujedeme v rámci natáčení určitě více než 800 km. No, protože jsem ráno trošičku zaspal, a v Ingolštatu už máme být 10, máme totiž ještě naplánováno natáčení uvnitř muzea, no tak musíme trošičku šlápnout na plyn. No ještě, že v Německu se může rychleji než těch našich 130. No a můžeme si říct něco o technických údajích. Pod kapotou máme přeplňovanou zážehovou 1.4 o výkonu 81 kW. Maximálka skoro 200 a zrychlení z 0 na 100 za 10 sekund. Motor vychází z klasické koncernové 14-stovky, jenže kvůli spalování CNG byl upraven. Plyn totiž hůře maže a tak se tomu museli logicky přizpůsobit i některé díly. Důležité ale je, že zůstala zachována i klasická 50-litrová benzínová nádrž. A tak máte teoreticky mnohem větší dojezd, než třeba oktávka v naftě našich kameramanů. Jediná nevýhoda tohoto auta je zmenšený kufr o 100 litrů kvůli plynové nádrži, ale pokud vás při výběru auta zajímá kufr, stejně skončíte u jiného koncernového vozu. Tak a jsme tady v Ingolštatu. Právě zde se vyrábějí vozy značky Audi a automobilka se 4 kruhy ve znaku zde má i své muzeum, které stojí za to vidět. Jsou tu sama nablízkaná auta, na rozdíl od toho našeho šedého odsoli. No a tak když tady vidím ty odstíny, tak mě tak napadá, pokud třeba vy jste velký fanoušek značky a budete se chtít jet podívat do tohoto muzea a třeba vzít sebou i svou přítelkyni, která ale tak autům až zas tak neholduje, no tak ji můžete přemluvit pomocí jedné finty. Zeptejte se jí, miláčku, už si viděla film 50 odstínů šedi a líbil se ti? No tak to se ti pak bude líbit i tady, protože pan Gray jezdil ve vozech Audi. No a všechny ty auta a ještě i další zajímavé kousky právě zde uvidíte. A bude se vám to určitě líbit. No a já si teď myslím, kluci, že bychom to auto mohli umýt, ne? Když to je také zašpíněné. Muzeum bylo opravdu skvělé. Zůstali jsme tu až do večera. Pokud se chcete podívat, co všechno nabízí, koukněte na web autoperiskop.cz nebo náš YouTube kanál. Díky českému zastoupení Audi jsme totiž získali exkluzivní možnost natáčet uvnitř muzea. Ale teď zpátky domů a také zpátky k testu auta. Po naší hodně rychlé cestě do Německa jsem měl průměrnou spotřebu téměř 5 kg CNG na 100 km. V Ingolštatu jsem nabral plnou za 16,48 €. Němci mají dost drahé CNG v přepočtu za téměř 31 korun. Pořád jsem ale jel levněji než kluci z TDI. Octavii totiž rychlá jízda nesvědčila a měla průměrnou spotřebu přes 6 litrů. Když jsme u toho tankování CNG, tak na nejbližší čerpací stanici vás třeba pomůže navést aplikace pro mobilní telefony. Třeba jako tato od Škodovky s názvem CNG. Ale pokud si objednáte tuto Audi A3 s multimediálním MMI systémem, tak stačí chvilka a také vás dokáže pěkně rychle dostat k cíli. Už jsem zmínil známou věc, že Audi A3 používá stejnou techniku jako Octavia, Leon a Golf. Přesto málo kdo ví, že Audi si spoustu konstrukčních řešení nechává pro sebe. Do ostatních koncernových aut se řada věcí jen tak nedostane. Proto je cena Audi vyšší. Vývoj se prostě musí zaplatit.
Vyšší cena se ale projeví i na kvalitě zpracování. Schválně, zkuste si tohle udělat v Octavii. Pořádně zakroutit tou klikou. V Octavii bude vrzat tady, perfektně, všechno bytelné. Navíc, když jsem měl nedávno půjčené polo a zatlačili jste tady nahoru na stropnici, tak se to pořádně všechno hýbalo. Tady je fest, všechno přidělané. Jinak je interiér opravdu na úrovni německých prémiových značek. Sedadla perfektní, i po dlouhé cestě se cítíte skvěle. Ovládání multimediálního systému je intuitivní a navíc dobře rozpoznává i hlasové povely. Tak třeba, že chci zavolat svému kameramanovi Jiřímu Matouškovi, tak zkusíme. Telefon. Telefon. Volat Jiří Matoušek. Volat Matoušek Jiří. Číslo se vytáčí. No a je to. I co se týče jízdních vlastností, je A3 podle mě v rámci koncernových aut ve své třídě na špici. Už jsem mluvil o tlumení nerovností, ale i svižná jízda po dálnici a na okreskách nedělá autu problém a dlouho drží požadovanou stopu. A přitom pozor, vzadu má Audi na rozdíl od Octavie G-Tech jen jednoduchou nápravu. Rozdíl ale běžný řidič nepozná, to garantuju. Navíc tohle auto není na lámání rychlostních rekordů, tady jde o spotřebu. Zpátky z Ingolstadtu do Prahy už jsme jeli pěkně na pohodu, tempomat na 120 a čekali jsme, že bude i daleko nižší spotřeba než při cestě do Německa. No, ale Vlasto, za kolik si nakonec celý ten výlet jel, kolik si utratil za naftu? Tak celkově jsem utratil 1330 Kč. No, já i když jsem tankoval dražší CNGčko v Německu, tak účet se nakonec vyšplhal na 841 Kč. No a to je téměř o 500 levněji než... co si dal ty za naftu. Takže CNGčko, jasný vítěz. To jsem ani nečekal. Náklady na palivo byly v mém případě u CNG výrazně nižší než u Octavie TDI. Osobně se možná čekal i větší rozdíl mezi klidnou a hodně dynamickou jízdou. Rozdíl na dálnici byl něco přes 1 kg CNG, což znamená asi 26 Kč na 100 km. Základní cena Audi A3 G-Tron činí nějakých 680 tisíc korun. Pokud budete chtít ale výkonově stejně silnou, dejme tomu 1.2, tak zaplatíte o 100 tisíc míň. No ale počítejte s tím, že pokud budete jezdit dynamicky a třeba i často po dálnici, tak provoz na CNG se vyplatí i dřív než po nějakých 100 tisíci kilometrech.